velký government. Tam jednotliví účastníci toho velkého projektu, který jsou datové schránky, jasně konstatovali, jaký je stav vývoje toho projektu. Samotný informační systém je v pořádku a je bezpečný. Jestli někde někdo není připraven, potom je to jeho problém, nikoliv ministerstva vnitra. A znovu vás prosím, zkuste se to alespoň naučit a přinejmenším buďte slušní a projevujte respekt člověku, který na rozdíl od vás v tom rezortu dosáhl obrovských výsledků. Tak pane ministře, vy to budete auditovat, jsou podezřelé opravdu ty projekty předražené a podobně? No, jestli jsou předražené nebo ne, to skutečně musíme zauditovat, ale... No, padlo to dnes v dopise předsedy ČSSD Jiřího Paroubka, že ty projekty jsou údajně předražené. Ale pan ex-ministr tady jasně přiznal, že prostě ten projekt trpí jasnými vadami, že je skutečně to jádro, že to jádro na tom vnitru bude fungovat, o tom já skutečně nepochybuji, to ti informatici, ale ten celý projekt je samozřejmě o komunikaci s kraji, s obcemi, s právnickými osobami, s ostatními rezorty a ten projekt jako takový prostě připravený není. Vy jste řekl, že odvolání náměstka Zajíčka je jen záminka, že jde o něco jiného. O co tady podle vás opravdu jde? Já nevím, já si myslím, že se to dozvíme v nejbližších dnech. Já jsem před 2 hodinami přistál, byl jsem na Když jste to řekl, tak určitě něco tušíte, určitě vás něco vzhledem k tomu napadlo. Možná se dozvíme, že jde o jmenování eurokomisaře, možná se dozvíme, že jde o destabilizaci. Eurokomisaře? Já nevím, no tak jako skutečně rozdělení úseku o 700 lidech na 2 úseky pro 2 náměstky není nic mimořádného, nebylo to nic neočekávaného. To, že dneska byla tisková konference, kde můj náměstek se účastnil tiskové konference společně s čelnými představiteli ODS, to je podle mě politizování práce na ministerstvu vnitra, toho bychom se měli vyvarovat. Pánové, já vám děkuji. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Naschledanou.